Counter-Strike Global Offensive je prostě perfektní hra, ve které vždycky můžete očekávat férové spoluhráče, kteří vás vždycky podpoří. Clutch or kick. No way. Mám to voutnout? Sorry guys. Call vote. Byl to suspekt, že? No, seru na to. Why, man? Vaše národnost nebo jazyk samozřejmě není problém. Aluan hade short. Nevím, co říkáš, kámo, ale na srdci. Čím se ale tato hra velice liší od jiných, je komunikace a týmová spolupráce, protože to je jediná cesta k vítězství. Go B, all B, large B. Go away. A pokud si nejste úplně jistí, tak vždycky poslouchejte svoje spoluhráče, protože od nich můžete očekávat jenom ty nejlepší rady. Je to Bčko. Bomb has been planted. No shit. Samozřejmostí potom je, že když jste poslední ve vašem týmu, nikdo si nedovolí ani špitnout, pokud nemá nějaký super důležitý info. Watch out. Nice. No a když vaše celá hra stojí úplně za prd, ale povedou se vám potom 3 killy, tak se vůbec nebojte říct easy easy. Nebo napsat nějakou jinou provokaci protějšímu týmu. Go, Jalil, go. With shift. Like that. Okay, go. Long, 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 long. Dobře ty. Easy, easy. A taky se tu naučíte zeměpis. Where are you from? Let's go, people. Me? Yes. Czech Republic. Throwing a grenade. Is that in Russia? No.